Stejně vždycky nejhorší otázka je, kdo to vlastně bude stříhat. Co? Spousta kávy. Jo. Stále pracujeme. Že málo kdo si dneska dovolí zakřičet jen tak z dospělých. Proč je to cikcak? Ano. Z té velké nádhery. No právě. Předka veda škodí věřek. Ale... není všechno... ztracené. To Luboš často hovorí toto. Všechno není černobílé. Ale toto bude černobílé. Bohužel. Tam nebylo vidět vůbec nic.